Čau, vítejte u hry Summertime Madness a já to nebudu zdržovat. Jdeme rovnou na to. Praha, jo. Hezky. The city of Prague was under siege, ravaged by war. Jsme Praha. Churches were burning. Ve stavu obležení, jasně, válka, budovy padají, jasně, kostely hořejí, už jsem to nespíl. Isolated from the outside world, the worst the terrors of war became. Ale obrazy mimo artist obsessively painted beautiful landscapes as a contrast to the evil he had witnessed. To kontrastuje s tou válkou, že mám malo nějaký krásně tyhle ty záběry a podobně, ty krajinky a podobně. The stranger walked slowly around the room. He then sat down in front of the artist to offer him a deal. The chance to enter one of his own creations, far away. Jasně, že mi dá ten borec na výběr, že můžu se dostat hodně daleko od těch bojů a to do nějakých těch svých maleb. Or else his soul would become trapped in the canvas forever. Feeling alone, on the edge of madness, the artist shook the mysterious man's hand, accepting the deal. Tak to jo. A few moments later, the house. Tak asi se rozhod. Ty máš Explorer? Jo, jasně. Buď si můžeme dát Advanced. 3 hodiny na to, aby jsme to dokončili, tuto tu hru, jo. Dáme si Explorer, aby jsme se to pořádně mohli projít. Když s tím časovým limitem je to fakt zajímavý, jakože fakt musíte to hrát za 3 hodiny. OK. Grafika je hustá. Můžu se normálně hejbat? Nemůžu zatím. Kakacena. Dobrý. Walk, to víme. Takže to bych musel vědět, kam jít. Jasně. Jo. Tak vůbec nevím, co tady mám dělat. Ruka! Aha, hodinky. Čas běží. Já mám no limit, takže jako dobrý pokus. Já tam chci jumpnout na tu loď. Jasný, no, dobrý. Jo, jasně, pokud nebudu vědět, jak můžu použít ty hodinky, oni mi řeknou. Dobrá. Takže nastoupíme na loď. To asi zvládneme. Aha. Jasný. Logic, to je nějaká... To nic. Zavřeme za sebou radši. Aha! Už to zapnout? Ani. Mě si mi otevřeli tamhle ty, ale já nevím, jak se k ním dostat. On neumí jumpovat totiž vůbec. Aha. To jsem se hodně rychle zasek teda. Aha, to se zavřelo tady, to je jasný. Dobrá, no. Tak to zkusíme otevřít ještě jednou.
Jo, ta se tam se otevřela tamhle ta strana. Tak zkusíme. Dobrý. Jo, to jsem otevřel z druhé strany. Tam se otevřel něco nahoře zase. Aha. Tak, teďko musím zase nahoru. Pro velký úspěch. Otevřeme si tady tu stranu. Skočíme dolů. Tam se nám otevřela ta plošina. Jo, tady to, já už jsem to pochopil, to je easy. Tady to zavřeme. Tím pádem se nám otevřou tam ty dveře. Tak, tady je nic asi. Jo, jasně, můžeme takhle ještě. Nice! Wow. Tak dobrý. Je nějaký žebřík? Jak se tam dostanu? Jo, jasně, takže to musím z druhé strany. Dobrá. No tak to projdu takhle. Asi nepotřebuji už nic vymýšlet. Jinýho. Jo, tam je zvonek. Aha. Tak jako ještě bych se potřeboval dostat tady nahoru. Můžu to jumpnout? Nemůžu to jumpnout, sakra. Ale tady jsem ještě nebyl. Wow. Epic. Aha. Hustý. No jo, to je ta strana, jaký máme zavřenou. Takže. My potřebujeme. To je blbost prostě tady to dávat. Vypínat. Takže já potřebuji jít nahoru. A tady, jo, tady můžu jumpnout, jasný. Ale já jsem potřeboval něco... On to se otevřel nebo neotevřel? Neotevřel, sakra. Jo, otevřel se tamhle to? Jo, to je jenom na tamto. Aha. A tam to je pořád zavřený? Aha, aha. Tak. Pořád zavřený? A když to zavřu? Tak se mi to otevře, dáme to nahoře. Ježíš. No jo, jenomže problém je. Problém je tady v tom, že jo. Tady to musí být zavřený, aby se tam to otevřelo. To nahoře. Já tady to nezavřu přesto. No dobrá. Tak se to možná otevře teďko, ale... Možná mám pravdu, protože když je tady to zavřený, tak by se mělo otevřít tamhle to. Aha, proč se to neotevřelo?
Ty, já něco dělám blbě, no to je pořád zavřený. Tak. Tak už chápu, protože jsem dal jenom 3 hodiny, za 3 hodiny tady to dohrát, tak... Asi nejsem takový inteligent, abych to jako dokončil za 3 hodiny. Takže, abychom si to ujasnili. Potřebuji zavřít tady ty dveře. Tak. Já se tam potřebuji dostat, ale tady ty dveře prostě musí být zavřený, já nevím jak to udělat. Jako to je fakt pro mě velká neznámá tohleto. Ježiš, já jsem totální jantar, jo. Já jsem tu plošinu prostě musel dát sem nahoru. Abych se dostal sem k tomu zvonku. Ach jo. Ještě někdo kopej to, tak je to pak těžký. Tak, teď se nám tady objevilo to, co tady... Jo, tady můžeme nahoru, jasný, jasný. Takže to taky uděláme. Jako teď jsem tady tak 4 hodinky bloudil a neviděl jsem, co dál. Dobrý. Easy. Teď přesně vím asi, jak to bude probíhat, protože teď se tady zvedla vedna. Je to průchozí. Jo. Otevřeme si tamhle ty dveře. Tak. Jo, jasně. Takže tady to zavřeme. Otevře se nám to nahoře. Tady máme už konečně průchozí cestu, otevřeme si tohleto, tam ty se klidně můžou zavřít. Sakra, počkat, ty se nemůžou zavřít. Můžou nebo nemůžou? Já tam potřebuju, ale. Sakra, do háje. Takže další zásek, jo, teda. Protože buď mám otevřený jedny dveře, nebo ty druhý. Aha, aha, aha. Předám se nedostanu přes tam ty, že jo, tak. Když již otevřu tady ty, jsou otevřený, jasný. Ale je zavřený. Jo, tam to potřebuji zavřít teda. A jedný otevřít. Jasný, já už jsem to pochopil. Musím otevřít tady to. Když se otevřou, tady to se za... Ty se otevřou. Dobrý. Ty se otevřou. Tady to se mi zavřelo teda, nahoře. Mám pocit. Jo, zavřelo. Tak. No ale problém je tady s tím, že jo. Potřebuji otevřít. A fakt nevím zase. Ach jo. Takže. No to asi ne, to asi jako právě je lepší, že to je průchozí, že jo. Nebo tu plošinu můžu nějak. Já tu plošinu asi nic nebudu měnit.
Vodu asi taky do toho ne. Tady to potřebuji zavřít. Jo, jasně. Tam už nepotřebuji nahoru, takže potřebuji dát plošinu dolů. Podle mýho. Vím, že plošina dolů se dává tamhle. Takže tady. Tady to je otevření, super. Ha, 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 ha. Ach jo. No, tak hloupej nejsem ten, no, jako. Sice mi to trvalo 10 let, ale než ten to přišel, ale dobrý, no. Tak. Tam tada. No co teď? Vždyť jsem na konci už. Jumping. A vyjel na maják, aha. A co ta loď? Safing. Dobrý. A ta loď jako je complete nebo jak? Tam už asi nepůjdu znovu, co radši. Jestli se to zavře znovu. Zavře, dobrý. Tak jdem na maják. Tak. Žebřík? Jo, výtah dokonce. Takový výtah v majáku, to se jen tak nevidí. A co tam je ten žebřík teda? Jo, kdyby nefungoval výtah možná. Wow. Pěkný. Jo, tamhle se musím dostat k těm dveřím, chápu. Jo, tady to něco dělá. Aha. Jde východ. Není to pospojovaný? Není to pospojovaný. A kde jsem já? Já nevím, kde je ten východ. Já jsem uprostřed asi teda, chápu, dobrý. Tak asi dobrý teďkon. Asi jsem to dal. Tam nějaká viola nebo co to je. Tak na to zahrajeme. Protože to po nás chce ten orchestr. Jo, tamhle jsou ty vlajky, jasný, já jsem byl na tom prostředku. Tak, to bychom měli 2 ze 7 splněno. Jo, tak jsem to asi vychytal. Že by. Aha, nevychytal. Dveře jsou tamhle. Takže to bylo fakt to červený. Můžu spadnout dolů? Oh, ježiš, já fakt můžu spadnout dolů. Ne. Fakt vážně budu muset vyjíždět. Já myslím, že to nejde. Fakt budu muset vyjíždět zase nahoru tím výtahem blbým. Tak to jo, no. Tak víme, že se tady dá umřít. Což jako se divím, jsem myslel, že to je user friendly hra. Nevadí. No tak potřebujeme znovu zase ovládat ten stroj. Tam jsou dveře, jasný. Jenomže podle mýho se musím dostat nějak. Takhle, podle mýho. Protože u těch vlajek něco bude. Nevím, co to je. Daleko, jako vím, že to je dalekohled, to je jako je hezký. Jo, tamhle jasně, tamhle plaka. Dobrá.
Dobrá, takže tady to, co jsem udělal teď, co jsem tady vytvořil, tak to je hrozná blbost. Dostanu se k nějaký vlajce? Dostanu. Tady k tý... Tak, nevím, co to bude dělat, ale uvidíme. Jasný. Takže je to úplně, jako já si myslím, tam není jiná možná poloha. Než tohleto, jo. Tohleto je jediný správný. Tak. Jenomže my se potřebujeme dostat i k té druhé vlajce. Takže se budu muset vrátit, tam to máme nastavení správně, na to, aby jsme se pak mohli dostat do těch dveří. Když se vrátíme. Jo, jasně, obvolala se všechno tady to opáku. Dobrý, a druhá vlajka je tamhle. Tak. Aha. Takže co jsme zjistili? Zjistili jsme to, že jsme to udělali úplně blbě, protože nesmíme být hr. Protože ještě musíme to trošku změnit. Kde je ta vlajka? To je ona? Ne, to není ona, tam je ta. Takže se můžeme to znovu vrátit. Tak. Protože cíl je špatně nastavený. A teď jsem asi něco taky udělal blbě, protože... Dostanu se k vlajce? Dostanu se k vlajce, tak co je za problém? Vstupy jsou tamhle, půjdu rovně doprava. Půjdu rovně. Doprava, jo, dostanu se k té vlajce. Říkám. No. Vím, že já jsem si měl už promyslet to, jak to napojit. Potřebujeme napojit tu... Musíme dojít k té druhé vlajce. Že co je správný, že jo, to je. To je taky něco, ale ne. Tak tady to je fakt jako nebezpečný. Škoda, že tam není nějaká mapa, není. Nej! Jo, fakt, ten vítr fakt jako když fouká. Já jsem, mi se zdálo, že mi to jako odfouklo. Fakt to fouká do háje. Do pytle. Já jsem si myslel, jak je, by to bylo dobrý, kdyby to fakt jako bylo realistický, že když fakt jako fouká vítr, že vás to chce odfouknout. A ono to fakt fouká dost. No. Cestu tam máme. Rovně úplně až dozadu. Tak kde je problém? Ne. To je ta blbá ta. To nechcem. A zajímají ty veliky, to je ta blbá harfa. Tu už máme zmáknutou. No. My potřebujeme zmáknout tu druhou vlajku.
Jo, takhle. Jo. Teďkon dojdu, on tam přístup k tý druhý. Teďkon nemám přístup k žádný vlajce. Mám přístup, nemám přístup k vlajce. Tak. Stejně jsem zase něco udělal debilně. No tak jako jasný, že jo, tak tady východy nejsou. Tak. Takže, teďka už to zase máme, tak jsme to měli předtím. Už to zase fouká jak. A nic, jako... Jako kdyby mi to fakt jako sejmulo teďka, tak. To ne. To jo. Teďkon to je konečně snad správně. Dobrý vítr zase tady prudí. To je sakra vysoký maják. Tak. Tak to musím změnit, aby jsme se dostali k té vlajce. Dobrý. Tak retardovaný nejsem. Je to hned tady ten exit? Čekat. Jo, tady je ta vlajka, jo, je to ten napravo hned. Ale ten vítr fakt nemůže přestat foukat. Myslím, že efekt tady toho majáku je 0 part, protože je v takový vejce, že by stejně žádná loď neviděla, ale dobrý. Kráso, stůj! Ten vítr je fakt blbej. Dostaneme se k té druhé vejce aspoň. Jako ještě, že to nefouká zase, že by mi to fakt jako sejmulo z té plošiny, ne? Naštěstí. Ale jako znát, to je trošku... Ty krásy, jak on to bylo nebezpečný. Tak. Tak. A já nevím, teď on zase. My potřebujeme hlavně, teď máme přístup k dvou vlajkám, nemáme. Ale teďkon už jo, tady to je dobrý, teďkon to je dobrý. Ta druhá hejbe tím... zadním, takže musíme k té druhé vlajce. Tady je fakt jako chodit těch 20 km nad tou zemí, tak to je fakt hrozně příjemný. Hm.
No tamhle ta vlajka. Takže to je nějak předjumpovat, no, když mám předjumpovat. To bych asi jako nechtěl spadnout. Tak. A zjistili jsme jednoduchou věc. Sakra, to je tady. Ne. Jaká to teda hejbe tou... Mám přístup... Nemám přístup k obou. Tyjo, to je těžký jak prase tohleto. Jo, dobrý. Dobrý. Už to zase fičí. Tamhle musíme jít. Ne, my jsme blbě. Měsíc tady, já to si teprve všimnu teďko toho měsíce, blbý jo. Prostě tam ta zadní musí být na ty dveře. Jako, tam žádná. Tak. No. Tam ta na kraji hejbe tím krajním. Tak. To na kraji hejbe tím krajním a já dostanu se teďkon k tý druhý, nedostanu se k ní. Tady je zkrátka. Tak, asi po hodině přemýšlení jsem teda říkal, že použiju nápovědu, která vám tady za 15 minut zobrazí to, jak to má být rozložený, ale stejně nemáte vyhráno, protože to zkombinovat, to je opravdu fakt zážitek. Takže když si následíte nějaký ten časový limit, že to dohrajete za 3 hodiny, nebo za 6, tak vám z těch 6 nebo 3 hodin strhne 15 minut za každou nápovědu, takže to je fakt hodně hardcore. Takže teď si to natočíme jenom, jak to má být. A je to. A jdeme do cíle. Jo, ještě se kouknu, jestli tady je tady ten východ. Jo, jasně, hned ten napravo. No, řeknu vám na rovinu, není to vůbec jednoduchý. A popravdě ani když si zobrazíte tu nápovědu, takže... Uff. To je jako... Popravdě, abych to nedal ani za ty 6 hodin. Nevím, ale to potřebuji asi týden. Jako ne, že by jako člověk jako na tom, nad tím nepřemýšlel, jo, ale... Nevím, buď mi to nemyslí dneska, nebo... Mám to sem zvládnout třeba bez nápovědy, to první. Jsem si říkal tak jako namachrovaně, že zvládnu i tohleto, ale ne. Pak jako když tady jako pak půl hodiny běháte a nic se neděje, tak... Jako ta nápověda k něčemu je, no a... Cože? Já už jsem se lék, že někam musím ještě dojít. Jo, co to je? Jaký dítě. Člověk. To je zase nějaký puzzle nebo co? A může mě rozplácne těma rukama. On se otáčí stejně za mnou jako... Ale jako efekt nechápu teda. Tam něco je.
Haha. Třetí nástroj. Ne, aha, já se mám pomodlit. Oče náš, jen si na nebesích. Teda nevím, co se bude otáčí zády, ale... Asi tam má díru v zádech. Tak jdem. Myslím, že to bylo piano tamto, a to byla tam modlitebna, jak jsem říká. Tak. Tam, že nám to nechá volný. Ne! Co to je? Vládáme to. Podle mě musím zapálit všechny svíčky. Dobře. Já to dal. Yes. Easy. Dobrý, schody. Schody, schody. To je, ale tam to prostě funguje takový pokus omyl. Že pak ani nevíte, jak se nám to povedlo. To je na tom to smutný. A to, že hrozně, v hrozně hrách tady to bylo, tady to pucle. Jak víte, že buď vám musí všechno svítit, všechny tlačítka, nebo svíčky, nebo cokoliv jinýho, anebo to musí být všechno zhaslý. A postupně, jak to zapínáte, vypínáte, jak se vám to rozsvěcí, zasíná a musíte právě najít tu správnou kombinaci, takže... To není žádná novinka. Ty kráso, kam vedou ty schody do háje? No jako bezpečnost práce tady je fakt výborná, protože tady jako není vůbec žádný zábradlí, tak jako v reálu bych po těch schodech nechtěl jít. Ještě nějaký skleněný, nebo co to je. Věřte tomu prostě. Jo jasně, jako u sebe na té půdě. Dobrý. Safe. Tam nějaký borec to taky maluje. Tak. Já jsem se bohužel musel kouknout a zjistil jsem, že tady to není pro srandu králikům. Já už jsem na to nastoupil, nezjistil jsem si, jak to tam je správně. Jo. To pokaždý totiž reaguje jinak. Když to uděláte správně, tak vám to zůstane vysvícený. Nice! Takže jsem se kouknul jenom na začátek a pak mi to došlo. Takže to zase takový podraz není. Tak on tady rašneme. Tam obrovská verlibák, co lítá nad vodou. Tak tady jsou schody. Tak, jak to teda s těma kolečkama je?
Jo, asi to zase musí zapadat, ne? Nějak. Nebo já nevím. Nebo tady podle mě bude ještě nějaký kolečko, který mi tady chybí. Teď tam budu muset prdnout. No jo, to je jasné. Co to jako je? Jo, tady ještě něco, tady je jaký další nástroj hudební. Nice. Jsem jako nepochopil trošku tady to, jo. S tím. Emilia? Jsem nevěděl, že ještě tady jsou nějaký nápisy. Tady jsem je ale nikdy neviděl, popravdě. Takže já si myslím, že to asi... Víš, jako v každé asi lokaci by to mělo být, ne? Nebo já nevím. No a jdem pryč té lodi. Tak se musíme dostat do toho baráku. No stejně pocit, že mi tady chybí kolo nějaký. Že mám o kolečko míň. Co? Upřímně se vám přiznám, že jsem vůbec nevím, jak jsem to udělal. What? Víš, to je takový ten obraz, jak nevíte. Tady jsou schody, tady nic nevím, tady taky nic nevím. Tak, dobrý, výborný. Výborný, tak. Něco pro epileptiky. OK. Tak já půjdu tady tudy. Tady tudy. Tady tudy. Už mám takový blbý pocit, že chodím pořád dokola. Mám takový blbý pocit, že jsem... O! Tak to jo! Jsme se dostali trošku dál. Ani nevím jak. Hezky, 4 za 7. Ježiš, tady z toho se mi fakt dělá blbě, to je... Oh! Je fakt se mi z toho dělá blbě. Tak to je jako blbost dávat nahoru, ne, když tomu dá dolů, ne, asi. No. Tady ten vchod, jasný. A tady jsem ještě nebyl, ne? Jo, byl. Tady ten bubínek, to háje. Blbej. Tady nahoru? Tamhle to jsem schodil dolů, jasný, to vím.
Jo, jasný, takhle. Dobrý. Konec nějak dostat dolů. Ne, ale ta plošina je tady dole někde, mám pocit, takže... Takže nevím. Jo! Nice! Easy, easy, easy. Co to je zase za nějaký čínský znaky? No. Mám si zapamatovat, jo? Tady to je taková nějaká divná menší jednouka, tady to je nějaký ten hata, ty tlož. Nejsou ty správný znaky. Jo, tady to je. Jo, jasný. Vím, takže tenisový hřiště a ten hata a ty tloš nějaký divný. Jo, tady tenisový hřiště. A tady to je nějaký, já nevím co to je, s tou tečkou prostě něco no. To není ono. Oh my god! Když zmáčnete něco blbě, tak musíte od znova. Já jsem ale retardovaný. Oh, jasný, protože tady to je ten správný. Dobrý, takže to musí najít toho králíka, který je tady někde dole. Nemačkat jiný tlačítka prostě, no. Takže tam prostě jedinej s tečkou, tam nic jiného není. Jak uvidíme. No tak to jsem dobrý jantar teda. Nic jiného, totální ignor, nic jiného nemačkat, tady chodím dokola. Ne, tady půjdu. To není ono, to není ono. To není ono. Tak asi tamhle teda musím jít. To je ono. Nice, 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 nice. A nejvtipnější je to, že jako já jsem sice hrozně šikovnej, že jsem na to přišel, kam jít. Ne teda, jako co mám zmáčknout. Ale vůbec nevím, jak se dostanu do toho místa, kde je ta blbá, no tady asi ne. Kde je ta blbá plošina, kterou jsem já dal dohromady pracně. To je to smutný. Ne? Vůbec nevím. No jasný. Už se tady motám. Když půjdu takhle. To je bubínek, jasný. Já nevím, kde je ta blbá plošina do háje. To je to, co mě děsí. Jo, to je ono. Fuj. To je hrozný bludiště. Láska. Tady zase... Zahrajem něco?
dát rovnováhu asi. Na páce. Můžu ubírat? Nemůžu. Tady to je přesně, skoro. Je to blbý nějaký. Jo, tak počkat, počkat. Znamená, že to musí být barevně nějak rozlišený. Zkusím dát teda jenom modrý, nebo bílý. Takže jsou vždycky dvě barvy a dvě barvy, že jo? To by mohlo dávat smysl. Jo, tady už tuče srdce, dobrý. Takže to bych nechal. Jo, jasně, takže jenom jedna barva, super. Takže tam dáme červenou. Ne, tu bílou dáme do háje. Tady to je správně. Když tam dáme jenom ty velký. Sakra! Musím to vyvážit. Takže... Problém je... Ty modrý jsou asi nejtěžší teda. No to ne. A my tam... Máme větší. Ne. To je blbý. Modrá je nejtěžší, to jsme zjistili. Tak. A podle mě to musím nakombinovat. To nemůžu dát tři modrý. Teď to zase nefunguje tady na tady tom.
Tady dáme tady to teda červenou. Tady dáme modrou. Jasný. Tady to je moc. A to je zase málo. Nice. Puf. Dobrý no. To bychom měli. Zase další sklenění schodiště někam do háje. Jak dole ještě půjdu. Už jsme zase na té půdě za chvilku. Mám, že neslítnu. Nerad bych ty kytky dával dohromady, protože si vůbec nepamatuju, jak jsem to dal dohromady. Jako pochopil jsem, myslím si, že tu podstatu toho, že ta modrá byla nejtěžší a tam ta byla nejlehčí a ta žlutá byla nějaký střed.